sobotu 7. března v odpoledních a večerních hodinách se v prostrách multifunkčního centra v Hlinsku uskutečnil historicky první hlinecký dětský bál. Pro malé i velké návštěvníky, kterých se zde sešlo okolo 250, připravilo pořádající středisko volného času Pohoda a Pohoda Cool velmi bohatý a pestrý program, ve kterém nechybělo pravé amatérské pohodové předtančení v podání lektorů ze střediska, nefalšovaná barmanská show, vystoupení hlineckého kouzelníka Standy Jílka, pěvecká soutěž o pohodového slavíka či vyhlášení krále a královny plesu a nejkrásnějších masek. O hudební doprovod se poté postarala hudební skupina pro děti Ksíksára, Veroniky a Marka Dobrotinský a nestárnoucí showman Josef IX. Alias DJ Kofola. Velmi bohatá tombola se super výhrami, skvělé míchané drinky v podání studentů hotelové školy Bohemia Chrudim nebo dobrůdky z kuchyně od děvčat z České hasičské jednoty úžasně doplňovaly už tak nabitý program. A kdo nechtěl tančit a bavit se, navštívil kreativní malování na obličej, stánek kosmetiky Oriflame nebo dětské dílničky a rozmanité soutěže ve foaje multifunkčního centra. Děti odcházely po 9. hodině večerní unavené, ale spokojené, šťastné a plné dojmů.